Zdravím všechny, kteří se dívají na hru Stardew Valley. A mám tu sobotu, 20. letní den. Je to se krásně. Mám tu nějaký dopis. Já jsem nějaký nový recept na jídlo. Jo. Tak. Aha, dobře, dáme ti meloun. Není problém, už bude, tady jeden je. Nesmím ho hlavně dát na víno, viď, pejsku. Nejtěžší bude si to pamatovat. Pěkně obstarat zvířátka. Čas mám teďko zrychlený. Máme tady další tmavou slípku. Přesunu sem. Takže kolik vás tady je? 3, 7, 8, 2, 4, 6, 8. Takže vám tady přidám další. Tak. Další vajíčko. Tak. Ne. Slípko. Slípku, jdi pryč, jdi pryč. No, já se s tebou nebudu zlobit, hele. Ty, těch kachen. Jsou full stav. Tak pojďte potvůrky. A vajíčko, je nový vajíčko, ježiš, co jsem to tam dala, nechci. Sakra. Já jsem tam dala nějaký vejce do pytle. Nechci to vejce, no to nevadí. No dobře. No, tak já toho dýna můžu dát semka. Je to jedno, kde se vylíhne, že jo. Pojď. To je teda obíhačka, fakt větší a větší, delší a delší. Když chce mít člověk zvířátka pěkně natěšený, tak obíhá a obíhá. No, prostě jsou to tvorečkové, je potřeba se o ně starat, šup. Tak. A je to.
slimáci jsou taky tvorečkové. Jsou to pěkné potvory. Količka. Tada. A je to. Kolik vás tu je? 16, to stačí. Ale sem vůbec nechodím do toho svýho kamenolomu, jaký sem někdy půjdu, a teď to není potřeba. Teď budeme sklízet. Jako vždycky, pojďte, jdem na to. Hele. Barvičky, kytičky, šupky, kafe. Třídička. Prodej vejce. Tak, víno. Čemíky. A monstra. A pacičky. A kytky, hele, to je normálně jak záhon v Holandsku. To snad budu muset přejmenovat. Přejmenuju normálně ty krabice. Já si tam dám nějaký... Je, ono to nejde. Nejde to editovat. No dobře. Dobře. Aha. Já to budu chvilku ladit teďko ty názvy, protože... Budu to nějak uspořádat a... Dobře. Nechám. Do toho tak často nechodím.
Tak pokračujeme ve sklízení. Ej, ne, to co to bylo? Tak, teď to teda upaluje, to třídění, teď je to lepší. Tak a máme hotovo, se dneska, co se týče sklízení a grody. No, jedna hodina. Tyjo, taková farma ta dá zabrat. A je opravdu fakt. To není žádná sranda. Ještě taky něco sebereme. No a co dneska? Dneska není žádný slavení, tak si to tu v klidu projdeme. Sebereme, co jde. Tak, tady pařezy, jako vždycky. Dřevo se hodí. Můžu si nechat vylepšit ještě ten poslední kurník. S těma bílejma slepičkama. Jo, měla jsem něco prozkoumat za domečkem, ty nějaký dřeva nebo co. Jedeš? Vrcho. Za mým domem prej něco je a to mám prozkoumat, tak já to prozkoumám. Ty jsi nějaký hodně hejbací, ale... Čeče. Samým domečkem něco je, ale nevím co.
ten meloun, tak já ti dám meloun, to je bez problému. Tak se podíváme, co to přesně znamená. Já se dívám, co to je. Tak co, kde pak to je? Musím se přesně podívat, momentík, co to je. Prohlédněte si hromadu dříví vedle vašeho domu. No to jsem si myslela, musím nějakou hromadu dříví někde najít nejdřív. Prohlédněte si hromadu dříví vedle vašeho domu. Tady je ta hromada dříví, ona je schovaná za tím stromem, dobře. Klubová karta je přidaná do vaší peněženky, už to chápu. A dávám přístup do kasína v oáze. No, tak fajn. Takže jo. Tenhle chtěl meloun, jo? Tak pojď, já ti dám meloun. Musím najít někde. Tam ti to až odpoledne, ale teď se půjdu podívat do toho kasína. Jedem. Máš klubovou kartu, jo? To je teda hustý. Aha. Aha. Je úžasný. Thank you.
Okej. Okay. To jsou nějaký speciální jejich peníze. Ježišmarja, jestli můžu koupit kvíkoiny a... Takže teď mám nějaký kvíkoiny a můžu si tady hrát. Ježišmarja. Tak to je veselý. To jsou veselý hry. No dobře, tak až někdy jindy se tím budu zabývat. Já takže můžu chodit pořádat hazardní hry. Já to kašlu, já do toho dolů nejdu. Jo, tady je těch houbiček. Lanýšů. Tak. Tak, ale já musím k tomu človíčkovi, ale no tak, k tomu človíčkovi s tím melounem. Thank you.
Tak a připraveno na další den. To je všechno v pořádku a ještě houbičky seberu. Já bych potřeba, aby bylo deštivo. To se mi nelíbí. Tak, to je krásně prosperující farma. Děkuji vám za sledování. A uvidíme se za chvíli.